Další videa. Dneska tady máme zase opět bouřku, nevím z čeho, jakoby. Ty! Ty kráso! To je drsný, lidi. To nejhorší bouřka. Ty! To si já! Ty vole. To si děláte srandu. Je tohle to lidi normální? Já se normálně bojím. Já nevím, jak to mám opřít. Teď budu odvážně lidi. To je nejhorší bouřka. Vidíte to? To je hruze. To už, já už asi odejdu z toho, od toho opětí. Radši. Tak čau. Jsou rány jak prasle. Jsou plesky jak prasle. Se lidi normálně bojí. Ty! Lidi, jako je tohle to normální, lidi. Ty! Ty krása.